Dobrý den, vážení přátelé. Dostávali jsme v letošním jaře celou řadu dotazů, co nového jsme připravili, co zajímavého jsme připravili pro posluchače sympozii projektu, jak to dělají jinde. Zde v ruce držím zdánlivě obyčejnou plastovou trubku na rozvod pitné vody. Z toho vyplývá, že tuto trubku jsme nepřipravili my, připravili náš partner. A proč zrovna držím v ruce tento zdánlivě banální materiál? Protože se jedná o trubku taška kouzelná. Když se podíváte, co s ní teď budu dělat, jakým způsobem ji budu lámat, kroutit, tak jistě uznáte, že tohle z toho by jednak málo který materiál vydržel a jednak by byl po takovémto kroucení dále nepoužitelný. No a my vám teď ukážeme, že tato trubka nejenom, že se dostane do původního tvaru, ale bude i plně použitelná pro instalaci v jakémkoliv bytě. Bude to chvilku trvat, bude to trochu tedy sálat teplo, bude to vrčet, ale zkuste vydržet. Takže teď tu trubku pěkně zahřejeme horkovzdušným pénem a ona postupně začne nabývat svůj původní tvar. Nebude to ve vteřině, ale za několik minut uvidíte jednoznačný výsledek. Trubka už se vrací do původního profilu. Zakrůjte to místo, které bylo poškozeno lámáním, začne být průhledné. Co se tak děje? Vidíte, trubka už má původní profil. Teď ji musíme pouze nechat schladnout, aby mohla nabít své původní struktury a místo, které bylo vystaveno takovému těžkému poškození, za chvíli již nebude poznat, kde bylo. Takže dejte nám chvilku na chladnutí, pak vám ukážeme celkový výsledek. A jak vidíte, po několika minutách už je trubka opět v původním stavu a plně použitelná pro, jak už jsem řekl, rozvody vody, a to jak studené, tak i teplé. Ptáte se, co je hlavní výhodou, kromě toho, že se dostane z takového poškození? No třeba to, že si vlastně můžeme nahřátím vytvárat tu trubku do jakéhokoliv oblouku, který potřebujeme, a nemusíme k tomu používat žádné takzvané fittingy, to znamená kolínka či jiné odbočky, které jsou vždy zdrojem usazování nečistot, které ve vodě jsou obsaženy. Takže tolik pro dnešek o zajímavosti z oblasti rozvodu teplé a studené vody. Děkuji za pozornost.